Můj život. Narodila jsem se roku 1930 v Plzni v Venzíkovej ulici u hlavního nádraží. Dnes už nemocnice neexistuje. Moje rodné místo je město Touškov, kde jsem prožila své dětství až do mého 40. roku. Dětství jsem prožila hezké a taky částečně tragické. Dnešní doba mladých lidí nejde s mojí mladou dobu porovnat. Tenkrát bylo všechno horší. Zemřela mi matka, která byla velice nemocná a dožila se pouze 33 let. Měla jsem dvě sestry, které též z důvodu různých závažných nemocí zemřely. Můj otec se po čase seznámil s jednou paní, která byla od dětství sirotek a ta u nás zůstala a otec si vzala za manžela. Po čase se jim narodila moje nevlastní sestra, mě už tehdy bylo 14 let. Ale bylo nám docela dobře. Chodila jsem v Touškově napřed do české a pak do německé školy. Začala válka a všude bylo vše jen německé. Moje druhá matka byla pravá Němka a tak já vlastně od narození mluvím obě řeči. Učení proběhlo v Plzni v cukrárně u pana Urbana. Časem jsem potkala v kině svého budoucího manžela, který mě vždy doprovodil domů z kina a loučení bylo vždy nekonečné. Byla jsem velmi zamilovaná. Po dlouhé té známosti jsme se vzali a měli spolu dva syny. Jeden nám utek do Německa, kde dobře žije a má se dobře. Druhý syn se oženil v Česku, ale jeho manželství nebylo podle našich představ. Splodil tři děti, ale jeho žena bohužel mladá zemřela a Fanouš, nejmladší vnuk, přešel na výchovu k nám do Plzně. Vnučka se vdala a má dva syny. Starší vnuk je též ženatý a má synka po dlouhé delší době. Bydlí na venkově a mají krásný nový dům. Jeho žena je kadeřnice. Já v 60 letech ovdověla, manžel zemřel na infarkt a já v důchodu ještě odešla za práci do Německa, abych si přivydělala k důchodu a mohla si koupit byt, který nám Škodovka prodala. Obslužila jsem asi 5 seniorů až do smrti a s jejich dětmi jsem dodnes v písemném styku. Bydlím již 7 let v Chodově u Karlových Var, protože už jsem moc stará a syn mě ukecal, abych se z Plzně přistěhovala blíž k němu. Syna z Německa vidím velice málo, on nemá potřebu vyjít domov, což je mi trochu líto. Ale on je dospělý a určitě ví, co dělá. Syn zde v Česku měl částečnou známost, když ovdověl a s tou ženou má syna Ondru, dnes už je mu 20 let. Já po určitých letech, když už děti odrostly, pracovala napřed v Touškově v obchodě jako prodavačka a když jsme se odstěhovali do Plzně, jsem nastoupila do Škodovky jako archivářka a tam jsem setrvala až do důchodu. Jsem již 27 let vdovou a věk mi přináší různé stařecké nemoce. Ale vnuk Fanouš je vždy velice ochoten zavést mě k lékaři dle potřeby. Tak to je tak celkem průřez mého žití. Mějte se dobře a nashledanou. Ještě jsem zažila zajímavou příhodu. Několikrát byl za druhé světové války nálet na Plzeň a to se týkalo i Touškova. Několik bomb tam spadlo, rozbili tam školu, kde bylo náhradní lazaret. My jsme tam chodívávali do krytu, ale zrovna ten den, když byl ten nálet a ta škola zmizela, tak jsme byli doma. Tak jsme měli štěstí, že jsme to přežili.